mě nesmírně těší, že se tady s vámi máme tu čas potkat. Že jste za námi vážili tu dlouhou a docela i asi, jak jste říkali, spadkovou cestu, protože to nebylo úplně jednoduché dneska na silnicích. A jsem prostě ráda, že jste tu a věřím, že byla dobrá příjemná atmosféra, protože myslím, že všichni, co jsou tady, se na vás těší tak jako já. Takže vám dávám prostor, já vím, že vy moderuje toto setkání, takže je to na vás. A vám přeji příjemný večer. Vám tež. Ta situace dnes je tak vážná, že už nestačí jenom kosmetické změny, že se opravdu ta společnost musí zase vracet zpátky k sobě, k ideálu, k nějaké lidštější společnosti. A to v tomto stávajícím systému není možné. A ty předčasné volby vlastně vzali veškerou naději, že se povede něco v klidu připravit, že se povede dát ty lidi dohromady, že se povede začít vysvětlovat, o co jde. Nastal naprostý chaos, který, musím říct, že sociální demokracie po dvakrát vyvolala předčasné volby a po dvakrát v nich vlastně tratila. Jakkoliv vyhrála, tak hrozně málo. Takže ani jí samotný to vlastně nesvědčilo. Protože ty předčasné volby vždycky přinesou zmatek. Navíc tady vůbec nikdo nekouká na tu zemi, protože o tom rozpočtu se vlastně nemluví. Vůbec se nemluví o tom, že tahle země nemá rozpočet, ale to, že nemá rozpočet, je velmi vážná věc, protože to postihne vždycky ty nejslabší kulturu, ty neziskovky, na to nebudou peníze. A Miloš Zeman, můj kolega z prezidentské kampaně, já musím říct, že se hrozně dobře bavím tím, jak nám všem přišili, navždy už budu mít titul neúspěšná prezidentská kandidátka, takže ten neúspěch už se se mnou potahne, na mě nalepen a na všechny mé kolegy. Ačkoliv by stačilo říct prezidentská kandidátka, poněvadž já myslím, že je téměř každému jasný, že nesedíme na prezidentském trůně. A že každý věděl, že jsme prezidenční, my jsme byli úspěšní prezidenční kandidáti, protože jsme se dostali do druhého kola. Ale to říkám jenom jako humor, nicméně mě dost překvapuje, že třeba Miloš Zeman odůvodňuje, proč nebude jmenovat vládu tím, že je na vozíku. Jakoby prostě ta země měla času dost, ta vláda měla. Kdyby sloužil opravdu té zemi, tak bude jedno, jestli je zbredl. Každý by to ocenil, že je o berlích a že je na vozíku a že něco dělá. Ale já myslím, že v těch žabomyších válkách toho, kdo s tím a jestli se upeče tohle a jestli tamhle, úplně zaniká ta podstata věci, že ten stát se rozpadá. Že je to veliké i malé, co se děje, že to, že není rozpočet, je závažný, že tolik zákonů padlo pod stůl, je závažný. Kdyby bývaly byly předčasné volby, ta minulá vláda už by si toho tolik nedovolila, protože před volbama si nikdo netroufne dělat nějaké úplně zásadní změny. A doběhlo by to všechno, co lidi proti té vládě měli a v řádných volbách by se to asi zúročilo. A tohle je chaos a zmatek. Takže takhle já se dívám na předčasné volby. My jsme v nich kandidovali tedy, ale já jsem dopředu věděla, že je to ztracený, že to vlastně nemá žádnou šanci, což Robin taky byl v Americe a vrátil se, když se to upeklo. Takže my jsme to vlastně udělali víceméně, abychom z toho nevyšli, ale nepředpokládala jsem, že máme velkou šanci do něčeho vstoupit. Jenom to byla zkušenost. No. Jste narazila i vlastně na tu prezidentskou volbu nebo na ten vztah s Milošem Zemanem, tak já se na to ptám vlastně skoro při každém těch setkání, protože vím, že to většinou lidi taky zajímá. Kdybyste měla opravdu říct jenom třeba ty dva nejlepší zážitky jako, nebo tu nejlepší zkušenost z prezidentské kampaně a pak třeba jedno nebo dvě ty nejhorší zkušenosti. No tak obě ty zkušenosti, dobrá i špatná, souvisejí s lidma. Ta krásná, že na té naší cestě po republice, a těch cest bylo mnoho, já tomu říkám cestě, protože pro mě to byla jedna cesta, která zahrnula hodně míst. Všude jsme potkávali báječní lidi, kteří byli připraveni se už ptát na nějaké změny a na nějaké věci podstatné, rozhodně to nebyla kampaň, která by mě nějak vyzdvihovala, ale kde jsme se bavili o věcech, které zajímají obě strany. A těch lidí nebylo málo,
vždycky to byli lidi, kteří byli nějakým způsobem, jak bych to řekla, rozzáření nebo už připravení k něčemu jinému než k tomu, co tady je. A pro mě bylo krásné poznání, kolik jich je. Nicméně samozřejmě já jsem měla plný takovýhle kavárny a jiní moji kolegové měli plné haly. V tom byl ten rozdíl. A to ale nevadí, protože já si myslím, že skutečná změna skutečně vždycky začíná u toho menšího množství lidí. A to špatné poznání, to zase byli lidi tentokrát spíše ti, kdo patřili k okruhu mých přátel, známých, spolubojovníků, kteří se nechali infikovat jakýmsi fanatismem a kteří začali překračovat všechny normy, které celý život hájili, to je normy slušnosti, demokratičnosti, ohleduplnosti, a začali fanaticky překračovat tyhle všechny zvyklosti pro to, aby byl zvolen jejich kandidát, v tomto případě Karel Schwarzenberg. A to mě ukázalo tu odvrácenou stránku těch voleb, kdy některé věci přecházely do jakéhosi fanatismu nebo naprosté netolerance vůči něčemu, co ty lidi nehájili. A to zase bylo něco, co jsem nečekala, že se stane. A popravdě řečeno, jakkoliv se to teď už neprodlužuje, tak přece mě to s některými lidmi přinejmenším trošku odcizilo, ochladilo naše vztahy. Ale myslím, že to není tak fatální, že by se časem zase nevrátili k normě. Je to volání po těch zákonech o lobismu, že se musí poznat, kdo je lobista a kdo ne, a že když někdo vejde do parlamentu, tak vymýšlej opravdu vážně. Já vždycky žasnu, kde se ty nápady berou, protože oni s náma jednají opravdu stále jako s dětma. Jo? Tak někdo vymyslel, že budou mít všichni tady cedulku lobista. A tím se to vyřeší. Vy přijdete do parlamentu a tam budou mít všichni cedulku lobista a ten svět bude zalitej růžovým světlem. Všichni budeme vědět, aha, to je lobista. A tím to skončí samozřejmě. Protože na tom zákonu vždycky poznáte, kdo ho zloboval, pro koho on je. To je úplně jedno, že máte, navíc za rohem si to sundáte v hospůdce, kde se teprve upečou ty pravý obchody, anebo někde doma, anebo na Seychelách, anebo v Toskánsku. To je prostě úplně absurdní. Ale ten samotný fakt, teď jako žertuju, ale oni už taky vědí, že je to vlastně špatně, že tam někdo má velkou moc ovlivnit zákony a vyrobit si je na míru. Odtud vede, se šíří ta nespravedlivost po společnosti z centra parlamentu, odkud by se měly šířit spravedlivé smlouvy, to je dobře nastavené zákony, vyvážené pro všechny složky společnosti, aby to fungovalo. Ale tady jde všecko proti občanům, proti velký firmy, kteří si to už sami píšou, jejich advokáti píšou. Já jsem se velmi často pídila o tom, kde se ty zákony berou. Tehdy, když jsem tam byla v roce 2002 až 2006, tak se o tom tak nemluvilo jako dneska, protože za tu dobu se ta situace stále a stále zhoršovala. Ale dneska už to všichni vědí, že to píšou advokáti těch firem nebo lobbysti přímo, že ČES má svoje lidi, kteří si to napíšou. A pak sedíte v tom parlamentu a to ráda dávám k lepšímu a přijde tam Oldřich Vojíř, ten už tam dnes není, ale byl to poslanec dost mocný v mé době za ODS, který byl současně členem, teď nevím, jestli dozorčí nebo který, rady ČESu. A on byl současně zpravodajem pro zákon, který byl psaný pro ČES. A když já asi jako jediná jsem se ptala, jak to může Oldřich Vojíř dělat, když je to střet zájmu jako prase, tak říkali, ne, to není střet zájmu, on tomu rozumí. Rozuměl tomu, to je pravda. Ale proti nám tomu, jak si rozuměl. A nikomu to ani nepřišlo totiž, nikomu to ani nepřišlo divný. Tak takhle, když to tam chodí, tak to potom víte, že opravdu, pokud se neoddělí ekonomika od politiky, tak jak to vlastně ten koncept sociální trojčlennosti navrhuje. A proto žádné podnikatele do letadla. Protože nikdo na světě nebrání žádnému podnikateli, aby si s kýmkoliv domluvil kontrakt, obchod.
naopak, do toho, jako komunisti do toho zasahovali, to je stejná zase opačná chyba, jo? Protože to nemůžou komunisti rozhodovat, kolik šroubků má vyrobit tamhle fabrik. To si musí vyrobit oni, vědět, jaký jsou objednávky, jaká je poptávka, kolik můžou prodat a s kým mají tu smlouvu. Do toho nesmí politika zasahovat. Což mimochodem dělá Evropská unie. Evropská unie mluví do toho, kolik šroubků se má dělat a jaký mají být žárovky, a to je chyba. Nebo jo, protože prostě zase to zasahování z politické sféry do ekonomické. A zase ta ekonomická, těch lobbystů je tam jak maku, jak jsem zjistila, v Bruselu ještě více než u nás, neboť je to centrum moci. A ti si zase objednávají, když máte zákon o chemických látkách, tak se svede neuvěřitelný zápas o to, které látky tam můžou projít, ačkoliv to ničí život a svět. A do toho my vůbec nevidíme. Ale hlavně v tom parlamentu se to ještě občas svádí, zřejmě ty boje evropským, ale už vůbec ne ta komise nebo Evropská centrální banka a Světový fond měnový. Tam už není vůbec žádná demokracie, ale přitom přímo ovlivňují ty instituce. Takže to oddělení ekonomiky a finančních kruhů od politiky je prostě zásada, bez které se nedostaneme z místa. A tomu Zeman neporozuměl samozřejmě, protože já mu říkala, že to je novodobý imperialismus, že si prostě každý politik narve letadlo plný lidí. Oni mu za to samozřejmě jsou vděční, ať už tak či onak, tak je to zase tahle služba. A pak je to na úkor jiný země, která nemá tak velký letadlo, nebo nemá tak tlustý politiky, nebo prostě to je pořád ten konkurenční zápas, který vůbec do politiky nepatří. Takže to jsem měla na mysli, zcela záměrně jsem to řekla a úplně jasně jsem věděla, že budu za úplnýho vola, protože oni na mě všichni udělali a proč, ta je blbá, ta je tak naivní, jo. Ona si myslí, ale já vím přesně, proč jsem to říkala. Možná, že to tak 2-3 lidi z toho sálu pochopí, ale teď nemluvím o vás, ale o tom, kde jsem byla účastná, že bylo hodně novinářů, ale myslím, že obecně to asi zatím je ještě taková novinka pro ně, že budeme spíš hrát ty hry o zákonu, o lobbyismu. Že je to jakoby přijatelnější. On by vlastně i dobrý příklad byl to, jakým způsobem jsou vedeny ty politické kampaně, protože často jsou právě od těch ekonomických subjektů, které tahají za nitky. A v tomhle my jsme se snažili třeba při té prezidentské kampani nebo při jakékoliv jiné aktivitě to dělat jinak. Jo? Nedělat to tou klasickou reklamou, ale něco, čemu říkáme vlastně neklamat lidi. Protože vlastně slovo reklam je z latiny opakovaně křičet. Opakovaně křičet se stává pravdou. A to je ten pravý význam toho slova. A to je prostě stejný, oni vlastně prezidentský kandidáty prezentují stejným způsobem, jako vám pouštějí reklamu na zubní pastu nebo prací prášek. Jo. Ale kdyby vám někdo řekl, teď zrovna jsem to vyprávěl v autě, pravdu o kvalitní zubní pastě, tak řekne, my máme natolik kvalitní zubní pastu, že stačí, když si ji dáte na čtvrtinu zubního kartáčku. Úplně vám to stačí a celá zubička vám vystačí o měsíc díl. Jo, takže my jsme podobný jakoby princip nelhaní a nějakého vlastně jemného marketingu, neklamního způsobu se snažili dělat i v té prezidentské kampani. Bohužel to bylo zesměšňováno, i když já si myslím, že když se bez jediné koruny podařilo nasbírat 80 000 podpisů, tak paní Fischerová byla favoritkou prezidentské volby v tu chvíli, v ten daný moment. Místo toho začalo mediální zesměšňování toho, že jste tam v podstatě na poslední chvíli se dostala nějakým způsobem do počtu a že jste taková či maková. To mě mrzelo, protože jediný český médium o tom nenapsalo ten opravdový příběh. To, že se lidi napříč celou republikou propojili a byli schopni v tak krátké době se sbírat obrovské množství vlastně podpisů. Jo. A přidávali se lidé ze zahraničí. A mě osobně teda třeba tato věc naplňuje, že paní Fischerová k tomu otevřená a že vlastně se tak jako ta politika potřebuje vlastně nový přístup, tak i ta komunikace vlastně směrem k lidem s novýma myšlenkama potřebuje taky nový přístup, že já si nedokážu představit, že zase půjdeme tím směrem, že si to jako přeplatíme. Že ty lidi, oni vlastně nás jako voliče nakupujou. Jo?
nedávno jsem viděl nějaký výjezd monitoringu v reklamě, a to jsou desítky milionů, který do toho ty jednotlivé politické strany vlastně investují. A de facto se dá říct, že ve většině případů, kromě paní Bohušíkovi, ty už asi nepoužije nic, tak to kopíruje ten výsledek potom vlastně třeba v posledních volbách. Tak to je jenom takový příspěvek, co se týká těch kampaní. Ale no, já bych možná teda... Určitě. Se bude zeptat na cokoliv, úplně na cokoliv, co by vás zajímalo. Jestli máte někdo dotaz, ne? Tak tamhle, já jsem si říkal, že se najde. Tak nejdřív tam záru, pak tady vepředu. Já bych se chtěla zeptat, že svý kandidát jednotlivý nehovořila, kdo na vás aspoň trochu působil pozitivně, nebo jestli to bylo takový jako hodně demotivující mluvit s rozdílnými, že mají rozdílný názory, že jo, tak jestli ta komunikace byla vůbec možná, jako by třeba v zákulisí, nebo ten oficiální proud, jestli mi rozumíte, jak to myslím. Ne, to bylo úplně normální. Já si myslím, že my všichni jsme nějak v zákulisí věděli, že chceme spolu vycházet, že se nebudeme vzájemně urážet. Já dokonce mám velmi daleko k paní Bobošíkové, protože jestli si někdo z vás ještě pamatuje na tu televizní slavnou krizi, ve které jsme hráli opět na opačných koncích, protože já jsem patřila k rebelům. Dokonce jsem byla u zrodu toho, když vypukla ta opozice proti té manipulaci politický a paní Bobošíková jako dosazena tehdy železným, mocným, Alangrem, to byla jejich figura, vyhazovala na Štědrý den lidi z televize, dávala jim výpovědi. Takže my jsme, a víte, jak zrněla obrazovka, no konec konců byla to slavná doba České televize, ještě jsme se o něco prali, dneska už se nikdo o nic netere. A přesto všecko prostě nemělo cenu nějak proti sobě jít, nebo se urážet, nebo něco. Konec konců byli jsme v tom namočení všichni stejně a já myslím, že ona ocenila, když byla vyřazena před tím druhým kolem, že já jsem tehdy řekla, že bych ráda, kdyby tam byli všichni, že je to aspoň pestřejší a že je to sporný to vyřazení. A ona mi za to byla vděčná. Já jsem si to myslela upřímně, já jsem to řekla prostě proto. Takže a Zeman zase, že se ke mně takhle choval, bylo proto, já jsem o tom přemýšlela, proč, protože i on byl tehdy protivníkem té televizní krizi proti nám. Ale to bylo zase proto, že já jsem na dotaz televize Novy o tom, že by neměli kandidovat bývalí komunisti, odpověděla, že by se mělo rozlišovat, kdo tam kdy vstoupil, že pro mě jsou, že znám, a je to pravda, že znám z vlastního života třeba moc fajn svoji souputnici, kamarádku, která vstoupila v roce 68 v lednu někdy, aby pomohla Dubčekovi, vládlo takovýto nadšení, kdy se prostě čekalo, že se ta republika obrodí tou novou vlnou, aby byla za dva roky vyloučena a navždy jí znemožněná kariéra. A takových lidí znám víc, takže jsem řekla, že je třeba rozlišovat, kdy a s jakou motivací do toho člověk vstoupil. A Zeman patřil k těm lidem, kteří tam opravdu vstoupili v roce 67 někdy. A já si myslím, že mi byl vděčný za to, že jsem se nesvezla po té vlně toho fanatismu, že prostě kdo se někdy dotknul komunistické strany, takže že tam nesmí. Tak to asi byl ten důvod, jinak po žádným jiným nevím. Proč by Zeman měl ke mně mít nějak blíž. Ale opravdu, bavili jsme se tam spolu úplně všichni a nebyl vůbec mezi myslím nikým a nikým problém. Trošku se neměli rádi Jirka Dinsbír s Milošem Zemanem, to je pravda. Ale to už myslím bylo dlouhodobější. A zase ten Jirka Dinsbír měl pravdu, že ten Miloš Zeman opravdu stále seděl někde u skleničky. A vy jste ještě něco chtěli? Jo, já na vás nezapomněl, no, ale jenom ještě zůstanu u tohohle. Přece jenom tam máte ten zážitek s Vladimírem France, kdy vlastně podobné setkání se uskutečnilo, tentokrát to byl vlastně jeden z mála zahraničních výjezdů. Dvakrát jsme byli v Bratislavě a jednou v Bruselu, kam jsme jeli společně takovou dodávkou s týmem Vladimíra France. A vy jste s ním prožila několik hodin cesty tam a zpět, a tak možná, no já taky, no, ale tak
Zajímá nás váš názor na to. Toto bylo už musíte říct po prezidentských volbách. To bylo po prezidentských volbách. Jsme takhle právě byli pozváni do Bruselu na besedu. A protože vznikly i zahraniční skupiny podporovatelů a my jsme jich taky v Bruselu měli pár, že jo? Tak jsme se domnívali, že bychom s těmi svými podporovateli mohli mluvit a že by to bylo dobře tam zajet. A přijeli jsme teda po strasti plný cestě přes Německo a bloudili jsme někde, já nevím, kde jsme to byli, v Holandsku, ne? Prostě bylo to opravdu dost únavné. Po 9 hodinách jsme vyjeli do Bruselu a pak se konala ta diskuse, tak to byla jednou tak velká, že jo, možná nějaká restaurace plná lidí. A my jsme se domnívali, že jsou to ti naši podporovatelé, ale pak se ukázalo, že jsou to úředníci z Bruselu. A taková všeho chuť to byla. Taková všeho chuť, ale těch našich podporovatelů pomálu. A Vladimír hned začal a pustil se do nich, a že prostě ty banány, co mají mít tuhle normu a tam tohle. A teď hned jsme jim, velmi jsme jim zkritizovali Brusel, protože my jsme byli dost šokovaní, když jsme tam byli. A jednak ta slavná budova, kterou člověk vidí na těch záběrech toho parlamentu, ve skutečnosti je mnohem větší, taková kafkovská, na nás to prostě působilo strašně. A v tom městě, když tam přijedete z toho tunelu po těch 9 hodinách, tak skutečně to město je zničené těma novostavbama. Ta krása, zřejmě jakási harmonie toho starého Bruselu byla pryč a je tam strašně vidět ty těžké peníze, které tam stavějí, ty rozrůstající se developerské různé budovy. A navíc to, co mě ranilo, měli tam úplně zničený stromy, které byly ostříhaný, celý parky z toho a udělaný z těch zbytků pahýrů jakýsi mříže. Takže jim se povedlo ze stromů udělat vězení. Opravdu to vypadalo strašně, ty stromy vypadaly strašně, já za to životě neviděl jsem nějaký. A pro nás to byl takový symbol, jak něco ničí ten život. Jo? Jak ta nařízení, vlastně vidíte to v praxi. Takže my jsme přijeli dost decimovaný a nějak to z nás vyhřezlo. A teď jsem viděla, jak ty tváře tak jako vážněji a vážněji. To vždycky vidíte ty oči, že jo? Vidím, jak se díváte. A teď jsem najednou viděla až nepřátelství. Říkala jsem si, a je, a už jsme zase v tom, jo? To jsme teda neměli. To už se nedalo spravit. Myslím, že opravdu jsme tam neudělali dobrý dojem. Vladimír se hodně rozjel. Vladimír se rozjel. Ještě víc než já jsem taková jako polemní, ale stejně jsem ujela, když jsem jim řekla, že to mají jak vězení a že ta byrokracie dusí život, to nevydejchali vůbec. A takže myslím, že jsme tam v Bruselu, pak nám nás kritizovali, že my to vidíme jednostranně a že to není tak zlý a my jsme jim vysvětlovali, že nekritizujeme všechno, že já třeba rozhodně nejsem pro vystoupení z Evropské unie, protože to by nás tady někdo sežral okamžitě, my nemůžeme zůstat ostrůvek v Evropě, to není možné, ale jsem pro proměnu prostě v ten občanský sektor a tak, ale nedošlo mi, že stojíme tváří v tvář úředníkům z Bruselu, kteří tam mají živobytí, kteří tam žijou léta, kteří jsou tam vrostlí a kteří našli mnoho důvodů, pro který to vlastně není tak špatný a kteří vůbec nechápali náš pohled zvenku. Možná, že tam byli dva, kteří řekli, my se zamyslíme, možná, že to nás vůbec nechápali. Jo, to bych říkal víc lidí. Takže to jenom, že Robin odbočil k misi naší. No ono to vůbec začalo, Vladimír Franz řekl, to je divný město, tady není řeka, tady je důležitý, ale není tady řeka, no to mi vysvětlete. No ale pak se ukázalo, a to prostě náhody moc nějak, jako člověk na ně nevěří, ale pak to bylo snad podvečer, jsme se procházeli tím městem a ten Dušan, který nám pomáhal, který to tam pomáhal vlastně to jako zorganizovat, tak říká, no tady máme strašný problém s vodou, ona tady dřív v tom údolí tekla řeka, ale oni to zakopali pod zem, takže jsou tady různý jako potoky v tom údolí. Takže tam opravdu se trošku nepletlo. Tak prosím vás. Já jsem si vás chtěla zeptat, máte takový úžasný názor, výborný přehled. A jaký je váš názor na to, jestli si myslíte, že někde v těch parlamentech, třeba v těch světových mocností, jestli to je někde lepší.
To je správná otázka, myslím, že ne. Samozřejmě to jsou kosmetické věci, určitě někde jsou slušnější, mají hezčí saka, mají vnější způsoby, jo, uctivější. Na východě se vidí. Myslí to slušnost. O něco méně krávě. O něco méně možná, ale jak je vidět, korupce se teď rozmáhá. Všude v Británii zavírají lidi, jo, rupou najednou neuvěřitelný skandály. Čili je vidět, že to padá všude. I když pravděpodobně je tam víc těch lidí, kteří tam ještě přetrvali z toho systému, kdy to nějakým způsobem fungovalo u nás, že do toho vlezli úplně noví lidi, že se to tvořilo vlastně na zelený louce. A že tam většinou přišli lidi, kteří nemysleli na společnost, ale na sebe. Tak to má ty horší parametry, má na východ, tam v ukrajinském parlamentu se mlátěj, že jo, občas někdo dostane pěstí, někde se mydlej botama. To jako, a někde unášejí a vraždějí poslance taky, jo. Takže záleží na tom, jak v který zemi, ale myslím si, že ten systém je všude stejně padl. V tomhle ohledu. To má asi lepší parametry, trošku lepší formu, ale nebude to. A hlavně nikdo nemá tu vizi. A protože se... Tak Amerika je úplně odstrašující, přijde dneska. Robin tam dokonce byl, takže může dát i konkrétní případy, ale ono už ani prostě Británie nikde tím, že Blair co by levice přijal vlastně pravicový program, tak najednou splynula levice s pravicí a nikdo už vlastně neví, všichni jsou si hrozně podobní. Jsou to jenom jako jemné parametry, ale všichni slouží těm nadnárodním společnostem. Všichni mají ty podnikatele v letadle, všichni od nich berou ty peníze. A to je ten pád a to je to, o čem mluvíme, že pokud se tohle nespraví, tak já nevidím moc naději pro mě. Já bych možná tedy jenom krátce potom hned vám dal taky slovo. Já jsem měl teďka možnost přes nějaké dva a půl měsíce pobývat v Kalifornii. A vlastně přineslo mi to dva takové názory. Jednak, že v Kalifornii je teda velice silný, začnu tím pozitivnějším, a to, že v Kalifornii je velice silný proud nově smýšlejících lidí. Ať už o politice, ekologii, zodpovědných technologiích a tak. A že už to není jako nějaká bublina, o které se tam mluví, ale že ty lidi to skutečně žijou. Jeden takový jako úplně běžný praktický příklad, tam skoro každý takový ten normálnější odpad typu plastová láhev, plechovka, sklo, všechno má svoji cenu. To znamená, když vyhodíte plechovku, tak má, nevím, 20 centů jako dolarů, nevím přesně říkat tu částku, ale mají tam velice důrazný, promyšlený tenhle ekologický přístup k odpadu. Jo, aspoň co se týká Kalifornie nebo města San Francisco. Elektromobily, o kterých se v Evropě hodně hovoří, tak tam opravdu je rozvoj podpory ne solárních panelů, tak jak tady se stal tenhle ten šílený úlet a co předvedla některá z těch vlád tady. Ale jsou podporovaný panely na střechách rodinných domů. Takže vy si prostě svoje auto máte možnost nabít z vlastní elektřiny. A je to zase ten jako zodpovědný přístup k té technologii a ne zneužití pro někoho. Tak to by bylo to pozitivní. Ještě řeknu jeden pozitivnější a to je, to mě hodně potěšilo, to je síť kvalitních potravin. To tam funguje velice dobře, tak jako se tady v Čechách na Slovensku rozvíjí síť bioobchůdků, menších obchůdků, lokální spotřeby potravin, tak tam je něco jako Trader's Joe's a tam nepotkáte, prostě tam nevedou globální produkty typu Coca-Cola, tyhle věci tam nesmějí, to se tam neprodává, ale představte si samoušku, která je stejně velká jako Tesco. A ten řetězec těch samoobsluh je po celé Kalifornii. Tak to by byly ty lepší věci. Ale ta horší, nebo taková ta, která možná částečně nějakou mojí nevzdělaností, ale kterou rozhodně nám nikdy ve škole neříkali, nikdy se o ní nemluví. Já jsem pobýval vlastně více než týden v Berkeley, což možná znáte díky té slavné univerzitě. A určitě znáte ten kurka. A vlastně já jsem tam probíhal po Telegraph Avenue, která mi byla nesmírně sympatická, ta ulice, a taková zajímavá energie. Takže jsem byl zvědavý, co ta ulice vlastně přinesla v historii zajímavého, tak jsem zadal do Google.
No a vypadl na mě příběh z roku 67-68, zhruba stejné roky, jako se to uvolnilo tady. Bohužel potom přišla vojska Varšavské smlouvy a celý se to zastavilo. Takový ten transformační proces proti tehdejšímu režimu, tak tam nastalo to stejné, a to proti kapitalismu. Tam prostě byly tisíce lidí na ulici a demonstrovali proti kapitalismu. Až do té doby, než vlastně tehdejší guvernér Kalifornie Reagan, pozdější prezident Spojených států, nechal rozehnat, existují z toho videa na YouTube, všechno je dohledatelné, nechal rozehnat ty lidi, snad 200 nebo 300 lidí pozavírat. A nebylo to nějaký mírový zásah, jo. To bylo daleko tvrdší zásah než třeba, já nevím, listopad 1989 tady. A v tu chvíli já jsem si uvědomil, no tak teď je to vlastně to stejné. To, co se i bavíme často při výjezdech v autě, že ten jeden režim, ten komunistický a kapitalistický, vlastně sebe zrcadlí. Jo. A já jsem pak pátral dál a dál a zjistil jsem, že ve Spojených státech existuje něco podobného, jako tady bylo tehdy třeba STB, tak tam měli policajty vlastně v civilu, který monitorovali levicově smýšlející lidi. Takže oni třeba v této krizové době v roce 67-68 poslali desítky vlastně těch tajných policajtů do města, aby se potajnou vlastně v těch kavárnách, kam chodili ty liberální laděný lidi nebo levicově smýšlející lidi, tak vlastně monitorovali jejich myšlení, udávali je, podobně jako tady STB, udávali je, a celý tenhle ten subjekt spadá pod americký senát. Jo. Takže to je vlastně úplně stejný princip, jako tady bylo vlastně u nás. Jo. Takže to jsem si říkal, je opravdu potřeba hledat novou cestu. A musím říct, že i spousta krajanů, kteří žijou třeba ve Spojených státech 15 až 20 let, říkají, ano, Amerika, nám se tady v mnoha směrech žije líp, ale my tomu taky nevěříme, tohle je neudržitelné, tady to dobře neskončí. Takže oni říkají, milujeme tady tu přírodu, spousta těch služeb je tady lepší, ale my nevěříme, že to dobře skončí, a vlastně taky hledají, jako přemýšlí o těch alternativách. Takže to je jenom taková zkušenost těch Spojených států, tím, že se tady na to narazili. My se strašně málo dozvíme o tom, co se to děje, pokud tam člověk nezajede nebo nezná nějaké skupinky lidí, tak média o tom vlastně vůbec neinformují. A je strašně těžký rozumět tomu, co vlastně tím světem hýbe a kam se posunuje, když se k tomuhle nedostanete. A když se taky nedostanete k nějakým jiným než těm většinovým názorům, protože ty vlastně člověka jenom zavádí. Tak tam jste měl dotaz. Já jsem se úplně od začátku, v podstatě pořád slyšíme, že jsou nějaký předky vedený k parlamentní demokracii. Já jsem se chtěl zeptat, jestli vidíte něco pozitivního, třeba v historii, úplně od začátku, od Říma, Čína je třeba, jestli prostě ta skupina lidí, která nás jakoby zastupuje, jestli někdy v tom bylo něco pozitivního. Tak já jsem nestudovala parlamentarismus v historii, já vím, že v jednu dobu to bylo považováno za posun od té moci královské, to je moc, která se kumuluje v jedných rukou, a to určitě. Nemyslím si, že to je ten dobrý model. Určitě se shodneme na tom, že v dnešní době, kdy má člověk opravdu vycházet už ze sebe a ne se spolehat na jakékoliv manipulace a na jakékoliv izmy, je důležité, když ta moc je v rukou nejnižších, to je občanů, který deleguje nad sebe, ty moudré ze sebe. To ovšem samozřejmě znamená, že musíme vědět, kdo je ten člověk, který by nás dobře zastupoval. A to není tak těžký. Ono totiž samozřejmě, když vytvoříme systémy, který... Já třeba, mě hrozně zajímají ty ekonomické systémy, ku podivu. A vím dobře, že je to samozřejmě menšinový
prvek v tom dnešním světě, ale existuje a je velmi životaschopný. Já jsem veliký obdivovatel a přívrženec toho takzvaného autentického družstevnictví, jaký tady bylo za první republiky. Mimochodem, v mimořádné míře jsem se jezdili k nám dívat z celého světa a obdivovat, jak je to, tam tady bylo 5 milionů lidí. Já nevím, jestli někdo z vás měl nějaký předky, který byli v nějakém družstvu, protože to je totálně těma dvěma totalitama zapomenutý a nikdo o tom dneska nemluví. A když já jsem to zvedla v prezidentské kampani, tak všichni říkali, ta je nějaká na hlavu. Družstevnictví, to jsme tu měli a jsme rádi, že už je pryč, protože všichni znají jen to komunistický, kdy se všechno centralizovalo, myšlenka vytunelovala jako všechno a rozhodovala zase ta hierarchie od zhora dolů. Když toto autentické družstevnictví vede k tomu, že si lidi sami rozhodují dohromady, co budou dělat, vědí dobře, koho mají pověřit tím, aby něco třeba řídil, protože je to jejich zájem, aby to fungovalo. A vědí z nich, kdo je šikovnej na to, aby jim řekl, uděláme tohle. Čili ze spoda to potom, když máte vlastní zájem na tom, aby něco fungovalo, funguje docela dobře. A existují na světě, já nevím, Mondragon, Baskicko, tam je vlastně celý Baskicko je jedno družstvo velké, ve kterém je několik desítek tisíc lidí a ti si rozhodují o sobě sami. A tou krizí prošli samozřejmě líp, protože oni něco vyrábějí a sami jsou toho spotřebitelé. Takže nejsou tak závislí na tom, co jim kdo zvenku přivede a přinese a vyrobí. Ale jsou soběstační a já si myslím, že tohle je ten model, včetně politickýho, protože takovýto lidi budou taky vědět, koho delegovat do té politické části, do té obce třeba a potom dál, aby rozhodoval spravedlivě a aby byl s nimi v kontaktu. Kdežto dnes už se ty strany úplně odcizily tomuhle systému, že jo? Protože stranický systém dneska opravdu stojí na kariéře, na hierarchii a na tom, že pokud to vůbec ještě funguje, že si něco odpracujete, pak jdete vejš, ale ono ani to nefunguje, protože z toho, co já vím třeba od svých kolegů, to funguje tak, že kdo se s kým v zákulisí umí spojit, tak ten jde vždycky nahoru. Takže já třeba za mě tam byla sociální demokracii, přinejmenším 6 žen, které byly velmi zajímavý, pracovitý, poctivý a mysleli to dobře. A v dalším období ani jedna se nedostala na kandidátku. Dostali se tam ti, kdo měli ty silnější lokty a ty ženský z toho vypadly. Takže odtud asi je to volání po kvótách. I když já si myslím, že kdybychom zase my se rozhodli, že budeme volit jenom ty strany, které to budou mít automaticky, muž, žena, že bude po kvótách. Proč kvóty? My jsme například, já jsem teda, jak víte, kandidovala poměrně neviditelně v těchto předčasných volbách, nicméně pod změnou, nicméně, protože my jsme založili klíčové hnutí a já jsem si řekla v zájmu spojování, aby vůbec se něco povedlo, obětuju v tuto chvíli naši značku a všecko, co jsme jako udělali a půjdeme pod změnu, protože změna nabídla nezávislé osobnosti po celé republice a z neziskových sektorů a to mi přišlo jako pozitivní posun. Jenomže jsme v tom úplně zmizeli a nikdo si nevšiml, že tam vlastně jsme. Ale jedna z výhod byla, že jsme skutečně měli ty zipové kandidátky po celé republice a že jsme měli, čili muž, žena, a že jsme měli ze 14 lídrů v krajích 7 lídryň, 7 žen a 7 mužů. Ale zůstalo to totálně nepovšimné. Nikdo si toho nevšiml. Čili pokud tady nebude taky od občanů ta objednávka, my chceme takovýhle kandidátky, tak vždycky bude někdo volat po kvotách a vždycky bude někdo volat po tom, aby se něco změnilo. Ty ženy by tam určitě přinesly více citlivosti, nadhledu a moudrosti. Kdežto dneska v tomhletom systému tvrdých loktů se tam dostávají ty chlapoženy. Jo, ty, který mají ty lokty a který druhý odloupnou. Takže těch žen tam zůstává málo. Já si myslím hlavně, že to taky souvisí, opět se k tomu musím vrátit, s takovou marketingově mediální manipulací lidí, jo. Že dokud lidi se nerozhodnou, nebudou skutečně svobodně přemýšlet, zamyslej se nad těma kandidátem, vemou si ty kandidáty, aspoň to zadají na ten internet, nebo se zeptají nějakých lidí, kteří se třeba víc orientují v politice a podobně, nezačnou se mezi sebou o tom bavit a podobně, tak se prostě nic nezmění. Jo. A bohužel to pak přináší samozřejmě i tu manipulaci, že víme všichni, jak dopadla paní Bobošíková v té prezidentské volbě, tam jsme ji těsně porazili bez peněz, ona, že jo, do toho investovala miliony,
Paní Bobošíkovou vždycky jsme porazili bez peněz. I teď a... v těch volbách zůstala pod námi s těmi milionami. No a teďka v těch posledních předčasných volbách to měla její strana s podporou Václava Klause. Ta investice, já bych typoval, to byly opravdu desítky milionů korun. Jo, třeba 30-40 milionů korun. A jak to dopadlo? Nicméně, i když průzkumy vypadaly tak nějak průměrně, ve všech mediálních výstupech ona byla jako plnohodnotný kandidát. Ale my jsme, nebo vy jste ty myšlenky nemohla prezentovat nikde veřejně. A pak se samozřejmě setkáváme s kritikou, kdy nám lidé píšou e-maily nebo na setkání, říkají, no jak to máme vědět, že jste nebyla vidět. No, tak jsem, bohužel je to taková blokáda jako těch médií a částečně týhletý tý manipulace těch různých jejich vzorků, že pak ty informace se nedostávají dál. To je to všechno. Takže začíná to u každého z nás a u svobodného rozhodnutí nebát se. Já sám říkám teda, když se bavíme i se známými, oni se mě zeptají, jestli kandidujete, třeba se ptají, protože taky to nevěděli. Říkám, ano, kandidujete, budu volit změnu, nebo prostě rozmýšlím se, tohle, jo. Takže řeknu jako celý nějaký ten příběh a on mi řekne nějakou šokující zprávu pro mě, typu budu volit Okamuru nebo budu volit ODS, tak to jsem málem omdlel, když mi to jeden známý řekl. Já si říkám, ty jsi neponaučitelný, to budeš volit normálně modrý komunisty. Jo, prostě ty budeš, jako, jak můžeš to? A teď jsme se dostali, vyjádřil jsem naplno svůj názor a jemu to samozřejmě trošičku jako otevře oči, ale já mu v tu chvíli říkám, jo, a on v tu chvíli oponuje a říká, to by byl jinak ztracený hlas. Já říkám, nezlob se, ale ty máš ztracený hlas. Ty chceš změnu, tady se o ní bavíme, že chceš změnu v naší zemi. Spoustu věcí ti vadí, ale pak to jdeš hodit těm starým. Takže tvůj hlas je ztracený. Celý princip je pro mě úplně obrácený, než ty mi to tak říkáš. V tu chvíli mu to vzal úplně vítr z plachet a nevěděl, co mi na to má říct. Protože jestliže tu změnu chce a nevolit to starým, tak jako nevím, tak změna je nedohled. To je přesně, co se povedlo, už hnedle jste na řadě, že se vlastně povedlo vysvětlit lidem, že když volí podle svého svědomí někoho menšího, takže je to ztracený hlas. A až se všichni rozhodnou, že se nebudou řídit těmito doporučeními, tak z malýho bude velký. Jo, je to prostě v nás zase. Ale popravdě řečeno, lidi nechtějí, aby v tom politickém systému bylo tolik peněz, ale málo si uvědomují, že jim taky podléhá. Že prostě my ty billboardy nechcem, ale vlastně nás ovlivňují, protože se potom ví, prostě když tu tvář vidíte každý den na všech silnicích a na všech plakátech, tak si na ní nějak zvyknete. A už víte, že tam ten člověk je, nic jiného o tom nevíte, co to je, kdo to je. On se usmívá a slibuje nějaký heslo, jako už bude dobře. A člověk tolikrát vidí, už bude dobře. Bude dobře, je nekupujte zkažený jogurt. No, prostě taky bych, já říkám vždycky, no nešel bych si koupit jogurt, který vím, že mi je nějak nesympatický, nebo že je nezdravý, nebo že jsem ho už třikrát volil a on byl třikrát zkažený, tak už ho z toho regálu nevemu. Jo, ale můžu takhle ten politický marketing, že to je speciální odvětví, jak se tomu říká, tam vymýšlej všechny ty fígle do detailu, jak ty lidi nachytat. No tak musí lidi začít u svobodného rozhodnutí. No. Ale... Vy jste tady trošku se zmínili o panu Okamurovi, jaké máte názory na jeho myšlenky nebo scénáře? Jestli nějaký má vůbec. Nečitelný. On říká furt 4 věty. Ano, on říká 3 věty. Odvolatelnost politiků, přímá demokracie a pak vlastně se naváží do těch sociálně slabých, což mě teda hodně vadí, se přiznám. Já populismus tohohle typu nejsem schopná zkousnout ani přiznat. Takhle začínali všichni velcí diktátoři, že se vlastně vyhranili proti nějaký skupině lidí. A i když člověku lecos teda se honí hlavou, tak tohle není ta cesta. Takže pro mě, já bych se spíš věnovala tomu konkrétnímu. Ta přímá demokracie je určitě na té naší cestě dobrý prvek. Samozřejmě čím víc občané budou moct sami o sobě rozhodovat, tím je to lépe. Ale zase musíme se podívat víc do hloubky. Dokud tady budou ovládat všechno peníze,
tak ani přímá demokracie nebude fungovat. Ostatně podívejme se na prezidentskou volbu. Já si myslím, že tam byli dle mého, třeba máte jiný názor a já respektuju volbu každého, ale že tam byli nejméně 4 dobří kandidáti, kteří by byli přijatelní. Ale ti se tam nedostali. V té přímé volbě zvítězili zase vlastně 2 protiklady těch nejsilnějších, kteří měli za sebou největší množství komis. A to je například argument, který tu přímou volbu trošku uvádí do jiných souvislostí, protože vždycky budou rozhodovat peníze, pokud vy nemáte možnost ty lidi opravdu znát a stát za nimi. To za prvé. Za druhý, k přímé demokracii potřebujete informace, objektivní. A potřebujete k tomu hodně času. Protože například já už jsem v penzi, taky mám víc času, ale vždycky jsem měla to štěstí, že jsem měla svobodné povolání. A když jsem se ocitla v té politice, zvlášť víc jsem začala ještě studovat různé alternativy. Takže můžu říct, že už mám hodně jasno o tom, co považuji za dobrou cestu a kudy jít. Ale většina lidí k tomu nemá ani podmínky. Že? Protože pracují od rána do večera, pak mají domácnost, pak jsou úplně zničený. Čili v tomhle systému se vracím zase k té původní věci. Ta přímá demokracie nebude nikdy fungovat tak, jak by měla a mohla. Jo? Je to velmi omezený. Není to samospasitelný, je to jeden z prvků, ale protože Okamura, pokud vím, že vůbec nic jiného nenabízí, tak bych byla velmi opatrná. Takový jeden dotaz, který se omílá, takže kavárna, hospoda, tak mě zajímá takový pohled směrem od těch kandidátů prezidentských nebo vůbec parlamentu. Jak dál to bude s vyrovnaným rozpočtem a vůbec s rozpočtem jako naším zadlužeností a podobně. Jak dlouho to třeba jde takhle, nejde, to takhle se pojímá z těch kruhů. No ne, no, já do těch kruhů právě nepatřím, jo? Jako jak vidíte, já nepatřím k těm mocným a mocenským kruhům. Já osobně děkuju za tu otázku, protože já stále žasnu. A stále si kladu otázku, zda právě tyto kruhy, politicko-ekonomické, mocenské kruhy, vědí, že ten systém dluhový je neudržitelný a že to dřív nebo později prostě musí nějakým způsobem kleknout. A nebo zda jsou tak hloupí, že věří tomu, že se z toho dostaneme. Já jsem se zatím ještě nerozhodla, nejspíš to bude kombinace obojího, že tomu chtějí věřit, protože ještě dokud ten Titanic má vodu jenom někde, tak ještě není tak viditelný, že už vlastně nepluje, ale potápí se. Ale jsme potápějící se, Titanic. Nikdo, žádná země na světě nezaplatí své dluhy, není toho schopna. A koupila jsem si knížku, je takhle tlustá, musím říct, že jsem četla zatím tolik o dluhu v historii. V historii vždycky byla určitá, teď nevím, neřeknu vám ten interval, za starověku, možná 7 let, možná pak to bylo víc. Kdy se všechny dluhy smazaly a začínalo se znovu. Protože i tehdy se vědělo, že to nejde, že jsou nesplatitelné a že se musí začít znova. A my tohle musíme udělat taky. Jenom je otázka, kam až dojde, protože ty peníze dneska jsou navíc virtuální, to nejsou peníze podložené reálnou ekonomikou. A já nechápu, že s náma všichni hrajou to virtuální kasino. Všichni ti politici a dělají, že je to normální. Když se peníze vyrábějí z dluhu, to prostě nemůže fungovat. A proto se stále znovu a znovu obracím na ty místní sebezáchovné systémy, kdy se bude vyrábět něco v místě, bude tam zaměstnanost. A ty peníze zůstanou sloužit v místě a budou podložený. Proto já jsem třeba přívrženec místních měn. Ale ta otázka zněla, co si myslím, prostě a vyrovnaný rozpočet je nesmysl, protože tohle nemůžete dělat zákonem, to je přesně to generování politiky do něčeho, kam ta politika nepatří. My se musíme domluvit, jak z té dluhové pasti ven, že se musí opravdu odpustit ty dluhy, začít znova a musí se stvořit nějaký jiný systém, než ten, který tyhle dluhy takhle generuje. Ale do toho se samozřejmě nikomu nechce, tak nám potom hrozí ten scénář, že to celý klekne, nastane chaos. A pak se začnou teprve tvořit systémy a nebude to dobrý, protože tady nebude nic, proto třeba se pořád snažíme ukazovat ty cesty, dokud je čas. Dokud je čas.
je otázka, kolik ho máme. Ale když se podívejte na Ameriku, teď na poslední chvíli uhádali, že teda navýšili ty peníze a v únoru budou stát předtím tež. A jestli klekne Amerika, tak klekne celý světový finanční systém. To vlastně já říkám, to už není, to není otázka, jako, jestli to tak bude. Otázka je jiná, kdy to bude. A s tímhle já osobně teda vlastně mě baví se podílet na nových projektech, protože to je nevyhnutelné. Vlastně. Jestliže je všechno postavené na růstu a furt to musí růst, protože jinak se tomu říká okamžitě stagnace, jinak se propouští, jinak je nezaměstnat, tak to furt musí růst. No, tak kam to poroste, tak to pak bude takhle rychle dolů. Že? Vy si myslíte, že ten stálý růst je nutný? Že to není? Naopak. To je škodlivý. Protože to je exponenciální růst, že jo, který udělá tohle. Když to zdravý růst je ten přírodní, prostě právě. To je růst, který je... Je to honba za něčím, nebo za průšvihem. Já jsem teďka minulý týden s Jaroslavem Duškem, na jeho představě, on říká, víte, co by stačilo, kdyby se tam přestali dávat ty kurvítka. Teď každý výrobek tam má to kurvítko, to vám vždycky se zničí ten výrobek. A je to pravda, já byl, ten 4 měsíce jsem byl v servisu a říkám jeho autu, víte co, oni ty auta udělali takový jako kvalitnější. Takže tam museli dát takovou součástku, ono to moc lidí neto a oficiální servisy to nechtějí dělat, ale já jsem vám to radši vyměnil. Abyste pak nepřijel, protože to vám odejde celý motor. Já jsem říkal, to si děláte sám. Takže to bylo tady to, jak o tom mluví Jaroslav Dušek. A to jsem se s tím v běžném životě s touhle součástkou setkal a věřím na to, že dřív přeci ty televize vydržely díl. Kvalitní počítače u některých to třeba vydrží díl, ale jinak vám to odchází na... Oni vlastně jak na zavolání to odchází. Že? Takže potom by, ten, potom, potom by ta spotřeba spotřebního zboží byla taky. Takže taky máte ten názor, že dobře už bylo. To je stará, myslím, i židovská anekdota, ale hledajte, já nevím, no, já se s tím nechci smířit, já myslím, že je to na nás, jak bude. Já si myslím, že by mohlo být dobře, kdybychom to vzali do rukou a nenechali si tohle líbit. A já na to prostě věřím, na tu naši lidskou tvořivost a na to, že máme v sobě něco, co má velkou sílu. Kdybychom si řekli, dobře už bylo, tak si všichni pustíme společně plyn, nebo budeme do lesa a každý bude mít svůj provaz a to se mi nechce. A svět je taky krásný. Teď jsou tam dva dotazy, tak třeba, jo, tak vzadu přednost. Já se chci zeptat, myslíte si, když tady mluvíte o ty změně, která má přijít ze spoda, že ty velké korporace nadnárodní, které teda ovládají tu politiku a tu ekonomiku, že to dovolají? No to víte, že se budou bránit, jako to máte pravdu, ale já si jich nebudu ptát, jako oni se neptají mě, co já si o nich myslím. A až nás bude hodně, tak s tím budou mít problém, dokud jsem tu já, no tak to je nás málo. Ale přece si nemůžeme klást to, co nám vadí, co nám škodí. Oni nám strašně škodí. A my musíme, proto já, víte, já jsem přece herečka. A já tu profesi mám moc ráda a celý život jsem ji dělala. A ta umělecká duše mi hodně pomáhá v té tvorbě, protože v každém povolání můžete tvořit. Ale přesto jsem teď vlastně přesunula svůj zájem do téhle sféry, protože cítím, že zaprvé tady se dá taky tvořit. Všecko je tvorba. A za druhý, tohle je teď hrozně důležité. A pokud my v sobě nenajdeme tu odvahu jít do té politiky právě proto, protože ta politika je tady od toho, aby právě brzdila tu ekonomiku, aby do toho nezasahovala. Čím víc lidí tohle pochopí, ale s tímhle půjde do politiky, ne s tím, že vytvoří víc míst ve školkách, s čímž samozřejmě souhlasí. Ale to není politika, jo? To je prostě nutnost, kterou prostě udělali během té naší cesty, že zničili všechno, všechno se zprivatizovalo, rozprodalo a teď stojíme nad vyjedeným krámem. Ale politika je ten směr, který musíte vědět. A je zcela jasný, že se budou bránit, ale proti tomu globálnímu nasaďme to lokální. Vytvářejme družstva, vytvářejme místní ekonomiku, tam oni zasahovat nebudou. Nemůžou zatím. A pokud budeme i v politice, tak můžeme z té politické sféry uchránit legislativně. Za první republiky to bylo tak, že ta družstva o sobě rozhodovala sama,
co budou vyrábět, kam to budou, kdo to bude spotřebovávat, s kým si udělají smlouvu. A jedině to, co nemohli, předávali vejš a úplně na vrchu byla kooperativa, tam byl slavný Ladislav Fajráben. A ti je pouze zastupovali legislativně, že oni jim ze spoda řekli, co by jim pomohlo, aby prosperovali, a vláda jim šla na ruku. Když tam přišli s nějakým zákonem, který by pomohl družstevnictví, tak vláda řekla ano. A to se schválilo. Čili tehdy byla politická podpora. No, pravda je, že hodně těch družstev bylo agrárních, agrárníci, kteří tomu přáli, ale taky tomu přáli sociální demokrati, ti měli zase spotřebitelská družstva. Takže to mělo podporu politiků a k tomuhle se musíme vrátit. Protože politici dneska skutečně slouží těm velkým a to je ta chyba. Proto si myslím, že je třeba, ale s tímto vědomím jít do té politiky a pak už to bude, a když to bude nejen u nás, ale na více místech ve světě, tak se prostě začne něco měnit. Nebáváte se toho, že ty politici se budou snažit tyhle družstevní snahy nějakým způsobem minimalizovat tak, aby si udrželi tu centralizovanou vládu? No pokud tam budou oni, obávám, proto stále se snažím kandidovat a jít do politiky z těchto důvodů. Myslíte, že je možné nějak to změnit? A proč myslíte, že to dělá? Kdyby si to nemyslela, no tak budu sbírat ty houby, jak už jsem řekla, možná si sebou vezmu ten pro vás. Prostě to nejde. Přece není možný vzdát lidský úsilí a taky máme všichni děti. Já chci, aby ty děti měly nějakou naději a perspektivy. Proto to dělám. Helejte, já nevím, třeba mě někdo odstřelí, ale to patří k té věci, ale nevzdám to úsilí. Kolik lidí v životě umřelo za druhé světové války, jsme měli hrdinu, že je nespočítáme ani do dneška jsme je nespočítali. Lidí, kteří se postavili na stranu nějakých principů, hodnot. A když nás nebude dost a budeme si říkat, že jsou oni mocní a že nemáme žádnou sílu, tak ji nebudeme nikdy mít. Já jenom jestli můžu k těm korporacím. Já myslím, že dneska už to právě přestává trošku být jenom o značkách, subjektech, úřadech a tak, ale všimněte si, že je to vždycky jenom o lidech. Jo. Přijdete do obchodu a paní se k vám chová slušně, tak tam rád chodíte. Firma se k vám začíná chovat slušně, ale díky těm lidem, tak jste u té firmy, kdyby tam byl špatný člověk. A já jsem přesvědčený, že i ty velké korporace se budou muset velice rychle otáčet, jinak půjdou ke dnu. To u mnoha z nich platí třeba v energetice, kde se trošku pohybuju, tak najednou RWE v Německu rozhodlo, že budou obrovský peníze v milionech eur investovat do zeleně energetiky. A to je v tuhle chvíli firma, která třeba tady v České republice vládne, co se týká plynu. A najednou cítěj, že musí inovovat, musí se zbavit, a tam byly, já teďka nevím ty fakta, ale uvedli vlastně v tom prohlášení z německé centrály, kolik peněz budou investovat, kolik eliminují elektřiny z uhlí a tak dále, dali konkrétní data. Protože jakmile se neotočí, tak jim ujede vlak a bude to úplně stejný, jak velice rád dává příklad Milan Smrš, náš společný přítel, kdy vlastně lodě jezdili jenom na vítr a najednou tam přibyl nějaký lodní šroub a další věci a prostě ty lodě se zrychlily. Že? Takže najednou ty, co vyráběli plachetnice, tak pomalu neměli práci. Takže myslím si, že ty korporace některý si začnou otáčet. Ale jenom díky tomu, že zase tam musí jít vědomí lidi, kteří budou otáčet kormidlem na jednu stranu. Tam byl ještě jeden dotaz. Ano, kde? Vy jste, myslím? Já si myslím, že jsem dostala teďka odpověď. Já jsem se chtěla dostat k tomu, jakou teda vy byste viděla konkrétní cestu, nějaké návody, neříkám, že musí být pro všechny vhodné, ale prostě jak to vidíte vy. Vy jste řekla družstva, zakládné družstva, lokální ekonomiky. Možná to trošku rozvést, vysvětlit. No, tak o tom družstevnictví myslím víme všichni všechno, jo? To asi není už třeba. Dokonce snad jsem slyšela od Ilony Švihlíkové, že podle nového občanského zákoníku je to docela možný, že už to záleží jenom potom na iniciativě lidí, jestli se združí a budou chtít společně něco dělat. Ona je to opravdu cesta z té nouze, že není práce, protože to už někdo řekl, kde je člověk, tam je práce. Ona jenom není placená. A dneska je ta placená práce placená čím dál hůř. To je ten problém, že už ani prací se neužívíte pořád. A
to by byla cesta k tomu osvobození od toho. Samozřejmě místní potraviny, protože prostě to, co se dováží kamiony, nám ničí životní prostředí a navíc to není kvalitní, protože aby to rajče dojelo ze Španělska sem, tak musí být utržený, nezralý, chemizovaný. Prostě už to, a dokonce, když čtete, že už to ani není rajče, že už je to něco umělýho, no tak to prostě taky není cesta, čili ty místní potraviny určitě jsou nutné. My jsme pro místní měny, protože místní měna je cosi, co zase oživuje místní ekonomiku. A místní měny už vznikly dávno, dávno tomu, někdy v roce 1933 v Rakousku, ve Virgulu. Já to jenom dopovím, jo? Jsem se lekla. A najednou v týhletý hrozný době, 33, to byla, začínala krize, že jo, to vůbec nebyla šťastná doba. Ten Virgul začal vzkvétat, najednou tam začali stavět, byla zaměstnanost, začalo se to šířit do dalších měst, celý to okolí tam začalo prosperovat, tak zasáhla Rakouská centrální banka a zakázala místní měny. To též se dělo v Německu, tam to zase zatrhl Hitler, protože těm mocným se vždycky hodí to, aby oni to ovládali z centra. Ale nicméně tohle je ta cesta ven, kdy místní měny dneska existují ve všech zemích světa na světě, někde jich je, dokonce v Řecku jich je teď asi 60 až 100, v Německu jsou všude. Prostě to existuje a pomáhá to. A ta moje představa by byla, že by byla místní měna tam, kde si ji chtějí zavíst. Mimochodem ta místní měna má jeden zajímavý prvek. Ona má takzvaný negativní úrok. Koluje. A aby lidi nezadržovali, aby jí, protože ona potřebuje kolovat, aby byla zaměstnanost a práce, tak kdo jí má, dejme tomu, po měsíci nebo po dvou měsících, tak musí zaplatit třeba 5 halířů, nebo to je jedno 5 korun, a dostane kolek. Tak to znamená, že nikdo ji nechce držet, nikdo těch 5 korun nechce platit, takže každý se jí rád zbaví. A těch 5 korun potom jde do obecní pokladny, není to zisk někoho, ale je to zisk té obce, což je taky velmi důležitý. A my si myslíme, že by pak mohla být koruna nebo jakákoliv národní měna a to je směnitelný vždycky. Ty měny musí být vzájemně směnitelný, třeba jedna ku jedný. Tam můžete i spořit a na vrchu by mohlo být euro pro ten, v Evropě, pro ten mezinárodní styk. Já jsem si nejdřív myslela, že je to bytomost, že jsem si to jenom vymyslela, ale třeba Ilona a další mi řekli, že ano, že tohle by bylo dobrý. Jo, čili to je ta cesta, jak vlastně tu práci udržet. Potom to, co schází u toho družstevnictví, je levný kapitál. A to je ta myšlenka kamperiček, protože za první republiky ty kamperičky byly zdrojem peněz pro tyhle ty malé, drobné podniky. A bohužel ta myšlenka se u nás zničila špatnou legislativou, tím, že to vůbec nebyly kamperičky, ale vlastně přišel člověk, který to centralizoval a vytuneloval. Takže ty se dneska myslej, že je to blbost. A ty, co přežili, jsou tlačený Českou národní bankou a Evropskou bankou, aby navýšili kapitál, takže to ztrácí tu podstatu místní, kdy si lidi pomáhají kapitálem a znají se. Takže bezpodmínečně nutný by byly z legislativy. To by stačilo, kdybych já v té politice byla, tak bych o tom neustále mluvila. Kdybych bývala byla prezidentkou, tak bych do té bankovní rady jmenovala někoho, kdo je z těchto alternativních peněžních kruhů, kdo by podporoval etické banky a kdo by začal vytvářet v této sféře možnost. Protože tyhle banky zase existují v různých zemích a tam máte levný kapitál a ručej za něj všichni, je to zase ten družstevní způsob. A ten kapitál potřebujete, že, abyste mohli něco rozvíjet. Takže to je to další. No a potom ta sociální trojčlennost, která by prostě důsledně vyžadovala, aby se domlouvaly tyhle ty třeba družstva, ty sociální podniky na tom, co budou vyrábět, v jakém množství, komu to budou prodávat, dělali si vlastní smlouvy. A politická sféra by rozhodovala pouze o některých věcech, zatím zpočátku by se to měnit nemohlo, protože prostě ta proměna vždycky musí pozvolna, nikdy nesmí být náhlá, jinak se to zkazí. Ale časem by rozhodovala jenom o některých věcech, už ne o té ekonomice. A potom je tady ta třetí sféra, duchovně kulturní, která by vzdělání, školství, věda, kultura, náboženství,
kam patří svoboda, tam prostě o tom nesmí rozhodovat ani ta ekonomická, ani ta politická sféra. A například vzdělání musí opravdu, tam se musí začít vzdělávat široce, humanitně. Vzdělaná tvůrčí osobnost, to je smyslem vzdělanosti, ne si vyrábět člověka, který bude dělat takhle, a když tam zrušejí tu fabriku, tak bude zase dělat takhle, a pak vás budou honit z města na místo, abyste se přestěhovala, protože tam zrovna otevřeli na 3 dny podnik a pak se to zruší, to není možné. Jo, čili to jsou naše představy, náš vlastně politický program, který je široce obecně lidský. A to ostatní už potom je na volbě každýho, jo? To není dogma, to není izmus. To je nabídka lidem, pojďme a něco hledejme společně. Já sociální trojčlennost je koncept rakouského filozofa Rudolfa Steinera, který zemřel v roce 1925, ale on tam mluví i o tom, co se později, a přitom on byl velikým kritikem a možná jedním z prvních socialismu a hodně věnoval varování nebezpečí před tím, co vzniká v Rusku. Jenom to samozřejmě nikdo neslyšel, to říkám jenom proto, že ho nikdo nemůže našknout z toho, že by byl komunista, ale on říká, že například o podnik se má starat ten, kdo mu rozumí a kdo generuje i pro tu společnost něco potřebného. Že podnik se nemá dědit, protože ten dědic se může ukázat jako neschopný, ale že vždycky ho má převzít někdo, kdo je společností zvolen jako ten nejkvalitnější, kdo zas bude řídit ten podnik dobře. Samozřejmě, že bude mít zisk, protože když je na významném místě, tak musí mít jako samozřejmě i tuhle motivaci, ale nikoli ten zisk by byl trojnásobný než průměrný plat, nikoli stonásobný, jako je to dneska, to je prostě rakovina, to nejde, že? Ale říká, že to prostě mají dělat ti schopní, a ne ti, kteří to zdědějí, nebo kteří k tomu nějak přijdou a pak nevědí, nebo kteří si to nějak vyhandlujou. Což je docela zajímavá myšlenka, tu se ani netroufám otevřít, protože myslím, že na to nikdo není připraven to slyšet, protože jsme deformovaní tím komunismem, ale jako těch nápadů je tady hodně, který by se pak měli a dali realizovat. Já jsem se chtěl zeptat k té místní měně, že v principu to znamená, že my se tady domluvíme, uděláme družstvo, řekneme si, že budeme mít tady fajn bazeničku jako jednotku, nějak to veřejně vyhlásíme a dokážeme to nějakýma dohodama vnitřníma té firmě to ochránit a zlegalizovat. Chcete něco říct? No, mě jenom napadá, že takhle jsme byli na jednom setkání u Českých Budějic a tam říkali, no, my už to máme, my jsme s tím začali před pár měsíci, my máme soby nebo sobíky nějaký a už s tím začínají pracovat, možná to by se udělá jejich zkušenost. To se dá určitě, tady už to s tím začínají, hlavně to mají venku, ale vím, že třeba v nějaký německý škole to začalo tak, že to vydala ta škola. Závisí to na tom, jestli se k tomu přidá pár místních podnikatelů, že vlastně začnou přijímat tuhle měnu a že ta měna začne v místě kolovat a že je teda směnitelná. A když se přidá větší okruh lidí, tak to začne fungovat. Ale je to vždycky místní, že se ty lidi znají, že jo? Že to, já vím, že teď je těch měn je strašně moc. Stačí, když se podíváte ve vyhledávači, kde všude to mají a jak to funguje. Já teď nejsem expert přes místní měny, ale ten základ funguje takhle. Ale jedna třeba obec v Německu, bohužel taky si neumím německy, nepamatuju si ten její název, ale ta funguje snad 18 let na místní měně. Je to tam jako standard. Není to ani daleko od hranic tady českých a jezdí tam vlastně starostové z celého světa okoukávat ten jejich systém, jak to mají nastavený a podobně. Myslím, že když si dáte místní měna na internetu, tak vyjedou a dáte tam Česká televize, tak vám vyjede velice zajímavá reportáž právě tady o té obci. Má to asi 5 minut reportáž. Že místní měna Česká televize. Ale myslím, že i bez České televize... No, já to říkám z toho důvodu, že tam je přímo, že vyjede velice zajímavá reportáž o této jedné obci. Ale já jenom chci ještě doplnit jednu věc. Mně prostě se vůli jak živa nelíbí takový ten český negativismus, že když se nám něco nelíbí třeba v tom Bruselu, že jenom řekneme, je to všechno špatně. Ale nikdy neřekneme, jako, jak bychom to chtěli. Jo? Nebo a samozřejmě to zrcadlí ty naše hospodský názory celého národa, potom zrcadlí ty politiky.
že ty politici se taky tak nechovají. Tam Nečas tam jezdí 3-4 roky a přijel tam s nějakou vizí, přijel tam s nějakým jasným konceptem, ale my jsme z České republiky, jsme sice malí, jsme tady na chvostu, něco mezi západem a východem, ale máme takovýhle nápad, co bych vám mohl prezentovat tady na tom briefingu a přednes tam třeba ten názor jako na měny, jo? Nebo na cokoliv jiného. Ale my vlastně byli i ten Klaus, který jako v roce 2004 udělá takhle hurá do Evropské unie a v roce 2013 udělá zase doprava, jdeme pryč z Evropské unie. Ale kde je nějaký jasný názor a napíše pár pro mě vyprázdněných textů, jak je všechno špatně úplně. Jo? To se chová jak radikál, že jo? Ale nechová se jako konstruktivní zástupce země nebo konstruktivní. Já si nemůžu vzpomenout na jedinýho konstruktivního politika z vizí. Jo. Co je na tom řeci špatného, nebo s ideálama. Že to třeba často já úplně rostu z toho, když vidím titulek Páňa Fischerová, teďka nějaký váš názor, idealistka, jo. Ale když si přeložím to slovo, tak je to Páňa Fischerová myšlenkářka. No a tak jaký vy máte myšlenky, pánové a paní politici, který jste 23 let v politice? Kde jsou vaše myšlenky? Vám chybí myšlenky? Takže to je super, že tady je někdo, kdo je aspoň přináší a vy to sice schazujete v textech, ale začíná se o tom trošku mluvit. Tak to je takové moje osobní vnímání toho jako přístupu, že bohužel Češi nadávají, ale třeba do té Unie s těmi vizemi nejezdí. Škoda. Snad se to změní. Já si myslím, že u nás jsou lidi opravdu zvídaví a tvořiví, že jenom si přestali věřit, že jsme umlácený čepicema a tím vším, co nám říkají, že nic nejsme, že nás honí z místa na místo, že čím dál většímu počtu lidí se daří špatně. Já musím říct, že mě osobně ne. Já nejsem bohatá, ale mám aspoň nějaký základ, abych věděla, že zaplatím tu činži. Ale mě prostě srdce bolí, když vidím, kolik lidí propadá tím sítem a kolik lidí prostě nemá na to zaplacení. Já si přece nemůžu žít pro sebe. Nemůžu být šťastná, když ty společnosti čím dál víc lidí je opravdu nešťastných. To neštěstí je cítit ve vzduchu. A já přece nedokážu si říct, zavřít a říct si, co jsou to pitomci, co o sebe nedokážou postarat. A to je tak asociální a necitlivý. Navíc to není pravda, protože prostě práce zaniká. Práce prostě není. A v tom je ten problém. A bude se to zhoršovat. Takže to je třeba nějak řešit. Proto to nechci vzdát, proto mi to přijde, dokud je člověk na světě, tak musí přece něco dělat, aby se ty věci aspoň trošku měnily k lepší. Já bych se zeptal na tu myšlenku, která teďka skončila, že na jedné straně říkáte, že když člověk tam je práce, tady říkáte, že práce zaniká, to je trošku takový protivník. No ne, placená práce zaniká. Placená. Práce bude vždycky hodně. Kde je člověk, tam je práce. Každý z nás pracuje pořád. Někde, doma, pro někoho. Já jsem v tolika dobrovolných organizacích, co já celý život dělám dobrovolně. Můžu, protože teď už mám penzi a prostě jsem aspoň něčím krytá, ale spousta lidí to dělat nemůže, že? A tý dobrovolné práce by bylo. Jenom se musíte taky uživit. Vy jste to hlavně zmiňovala v souvislosti s tím družstvem, kde jsou lidi, no. Tam je práce, a když se ty lidi dají dohromady, tvoří to družstvo. Taky se dozvídáme teďka postupně různé zajímavé příběhy, jak ty družstva vznikají. Mimochodem, taková zajímavá věc, my jsme tady byli na setkání v Ústí nad Orlicí. Asi v březnu letošního roku. A tam se postavil jeden pán, který je snad ředitelem toho družstva Konzum, jestli to znáte. To známe, no, a oni, takže možná jste, no a oni mají 2000 členů, 2000 družstevníků, kteří mají možnost aspoň nějakým způsobem ovlivňovat ten chod toho daného družstva, takže vy jste tady velice vyspělý kraj v oblasti družstevnictví. Jo. A dokonce jsme toho pána teda doporučovali na nějaký další konference, aby se ta zkušenost vlastně tady odsaď šířila dál, jo, to je úžasné. On třeba říkal příklad, víte co, my jsme se tady potýkali v Ústí nebo v oblasti Ústí, že je strašně drahý benzín a dražší snad o 2 koruny, říkal tehdy, jak v centru Brna.
No tak jsme, tak se, jsme se domluvili a založili jsme vlastní benzínku a teďka máme rozumnou cenu benzínu. A teď nevím, jestli po nich nesahla ta ruka, která likviduje ty menší benzínky. Jo? Samozřejmě to pak zase, jak říkáte vy, to se mi nesmírně líbí, že i když budeme všichni soběstační, budeme mít svoje ovoce na zahrádkách, uděláme družstvo, založíme si svoje benzínky, budeme mít o něco menší benzín, tak pakliže i další a vědomí lidé nevlezou do politiky, oni nám ty hračky vždycky vemou, to říkáte. A to se mi nesmírně líbí, to říkám veřejně taky často teď už. A politika bohužel. Nebojte se toho, že když začneme vlastně tady fungovat jaksi lokálně, že ten kapitál, který jakoby se dostává nahoru, bude někde chybět, a ta politická sféra, i když tam budou ti lidé, kteří jim uvědomili a kteří mají nějakou vizi, tak se budou snažit najít další možnosti, jak tento kapitál někde nahradit. Teď vám nerozumím, jaký kapitál myslíte? Třeba daně, v případě nějaké spotřební produkty, které se kupují z nějakých centrálních poboček, znamená, pokud nebudeme dovážet z Prahy, budeme se to tady dělat lokálně, tak ty peníze v Praze budou chybět, protože oni počítají s tím, že by to tady budeme mít lokálně od nich odebírat. Budou další věci. Pokud bychom si dělali, řekněme, vlastní pivo, tak zase nebudou mít spotřební daně takové veliké a zase ty pivovary. Takže já si myslím, že to je takový, že zase potom budou chtít někde oni nahnat, že by to mohlo být dokonce i kontraproduktivní. No proto... Ale že bude... Myšlenka asi taková, že když nebudeme tolik odebírat, kdo chce kupovat prazdroj, tím ani nebude platit prazdroj tolik daní státu, a on si kupovat tady vlastní pivo, který budeme asi tady. Takže... To je stejně zdaněný, to máte spotřební zdaň. Ale pivo máte přesunutý lokálně. To znamená, že ty... Ale že ta daň se platí všude, to byste platili tady jako tam, ale... Bude mít DPHčko, protože to bylo uvolnější. A třeba právě toho, co myslím, že tam bude, jednak, že se to všechno přesuní na ty kraje, plus je to DPH jako taky bude nižší, a třeba jelikož my budeme prodávat levněji, tak i ty spotřební daně, které budou odvádět, budou nižší. To znamená, že tam bude ubytek. Tohle by bylo dobrý, kdyby tady byl teďka Tomáš Tožička. Ne, tak to jistě, ale já musím říct, já bych osobně stejně snížila DPHčko. To je naprosto nemravná daň, která zatěžuje základní spotřebu a nikdy nebylo tak vysoký. Vy už teď hájíte Kalouskovu vlastně teorii zvedání těch daní, které zaplatí každý. A naopak já jsem pro progresivní daně, protože to opravdu není možné, aby to nejchudší lidi zaplatili všechno, protože spotřebu ten stát, mimochodem, on by tak chudej nebyl, kdyby tady miliardy neodcházely ve výběrových řízeních, zakázkách, v daňových rájích, rovný dani. Tam jsou peníze, které by já opravdu, teď všichni tak máme toho Bakalu, teď furt se o něm mluví, ale on říká, já mám jenom díru v zemi, ale on z té díry v zemi a z těch lidí, kteří mu to uhlí vyhrabali z té země ven, vydělal opravdu hodně miliard v těch dobách prosperity. A pokud vím, tak tady nedaní. Daní taky v daňových rájích, z toho vlastně nerostného bohatství, který je v té zemi. A teď, když to zrovna nejde jako kšeft nejlíp, tak se odmítá dělit ty zisky, odešli pryč a ty ztráty zůstávají tady. Takže až se tohle narovná, tak ty peníze tady budou. To nejde na DPHčku, na tom, že si tady uvaříte pivo, zdaňovat, aby bylo na sociální věci. Až se narovná ten korupční systém, který je u nás opravdu přebujelej, až se řekne platit daně v místě, protože daně se mají platit tam, kde ta výroba vzniká. Protože jinak tady vzniknou jenom ty externality, zatížení autama, vším. Využije se levná pracovní síla a peníze jdou na druhý konec světa. Jo, čili já to vidím někde jinde, než v tom, že by tady přišel stát, protože si uvaříte ty volební. Já malinko odbočím, ještě já jsem taky idealista. Vítejte. Je to všade tak v podstatě podpsaný ten parlament, korupcia v Německu všade. Co si myslíte třeba o Finsku? Já konkrétně mám ideálné představy o finském školství. Že to tam ještě nie je tak špatné, jak... Tak finský školství je vyhlášený. No. A zajímavé je, že u nás se o něm zas tak moc nemluví. Protože tam šli opačnou cestou než ten svět.
že tam prostě investují do toho, vědí, že vzdělání je důležitý, vědí, že individualita každého žáka je důležitá, že se ke každému chovají jako harmonický osobnosti, kterou chtějí rozvíjet. A tak se k ním chovají i ti učitelé, takže celý ten systém je úplně otočený, ale u nás se inspirujeme americkými testy, jo, pokud jde o vzdělávání, což je prostě šílený, stroje nemůžou vést ke vzdělanosti, technika. Ale jinak samozřejmě to Finsko je inspirativní v tom vzdělávání, ale jinak ten systém zase úplně, obecně se říká, že vůbec ty severské státy mají taky vyšší daně, takže víc vracejí do té společnosti, ale jinak je tolik jako v detailech neznám. Ale moc rádi, že jsme se teda s Finskem nějak propojili na jakýkoliv úrovni, protože těch jako pozitivních ohlasů, že ve Finsku to údajně funguje jako třeba školství dobře a další věci, tak těch signálů máme víc, ale právě se o tom neinformuje, já osobně nikoho z Finska neznám, ale my jsme byli rádi za jakýkoliv propojení. Škola, že jsme mali, jo, i jsme mali možnost si vyměnit ty zkušenosti osobně s aktorem, takže tam vidíme, že to tam už jako hlavně nám bylo povedané, že před těmi 20 rokmi na tu pedagogickou školu vysokou byl přijatý člověk len opravdu po extrémně těžkých psychologických testech a len člověk, který opravdu na to má a chce vzdělávat toho člověka další. Takže nie tak, jak u nás, že když už jsem se tam nikam nedostal, tak na pajda bylo. Takže úplně jinak postavené. I tu práci, která se dostane po velmi těžkém konkurze. A hlavně oni, pokud já vím, mají autonomii učit, jak chtějí, že nikdo jim neříká z centra, co mají udělat, jak to mají udělat. Čili oni opravdu to dělají s láskou a ta láska se tam samozřejmě a pozitivitou a s tím vědomím toho cíle, že to má být ta tvořivá osobnost, výsledek. A ne, ten učitel tam zarobí krásně. No. Ale tak vidíte, není to jenom ta jedna věc, je to prostě celé a dávají do toho peníze. Že? No já jsem si právě chtěla jsem se zeptat, jaký je váš názor, co se týká současného školství, to školství, co třeba bylo před 20 nebo 30 lety, vy si myslíte, že bylo horší, než je teď? Tak. Já si myslím, že ty žáci úroveň vědomostí, že nebyla špatná. To všichni říkají. Všichni říkají, že no, naši žáci byli vzdělanější než teď. Já to nemůžu posoudit, tohle já jsem jenom slyšela, já nejsem opravdu odborník na školství. A myslím si, že některé věci po té revoluci přišly jako dobrý, ty alternativní, já mám ráda waldorfské školství a nevím co Montessori, ale jsou prostě zřejmě zajímavé alternativy. Ale z toho, co vím, tak to, co to dusí, je zaprvé zase řízení z centra, protože a ty testy jsou zhoubný, protože všichni říkají, že to zabíjí vlastně schopnost rozvoje těch dětí, protože se všichni soustředí jenom na to, aby se to nabiflovali a prošli testy místo, aby se soustředili na to, na co ve Finsku. A učitelé jsou špatně hodnocení, žáci, já jsem slyšela, že i když se najde učitel, který je trošku jiný, takže si někdo stěžuje rodiče, že s jejich žákem, že by chtěli. Já například si myslím, že by neměli být v učebnicích vůbec, a to teď říkám jenom svůj osobní názor, nemusíte s tím souhlasit, zaprvé bych zakázala mobil dětem. Všecky bych prostě sebrala. Zaprvé protože se taky nemluví o tom, jak je škodlivý mobil a to záření. A představte si tu třídu plnou záření, že mají už jenom tohle. To je taky u nás takový tabu, ale je to velmi nebezpečné. K tomu mají ještě počítač. Další, jako po téhle stránce. A teď ty děti, když se dívám, tak oni už se nedívají na sebe, ale každý kouká do toho počítače. Oni už nevidějí lidský kontakt, nemají oči. Oni se dívají jenom na to, co jim tam někdo... No, podle mě už jenom tohle je... Roboty vychováváme. Cože? Vychováváme jako roboty. Vychováváme roboty. Ještě vidíme iPad, notebook, to... A tudíž samozřejmě... To, co je na člověku nejkrásnější, je jeho sociální kontakt, jeho tvořivost, jeho harmonizace s ostatními. A tady jdeme přesně opačným směrem. Tudíž ty děti, a když se nějaký učitel vzepře, tak dostane důtku a řekne se mu to, o tom nemluv, takhle je, takový je trend. A v tom vidím ten problém.
Ale je to samozřejmě těžké se tomu vzepřít, protože já nevím, jak to dělají ve Finsku. Mají tam taky počítače a mobily. Mají hodně. Mají. Jo, hodně. Tak mají. To by mě samotnou zajímalo. Tam je to ještě nejvyšší. Tak oni tam mají Nokia, že? Tam úplně z jiného soudky si pak vás ještě uvidíme v adventní koncertě, jak je v televizi. Takže vám bylo super. Musím říct, že to nás to taky moc mrzí, nejen mě, ale ani Honzu, ani Martu. Oni se rozhodli, že jsme starí a že to chtějí zdynamizovat mladí. A my jsme řekli, že a vzali to takovou salámovou metodou, že vyndají nejdřív jednoho, pak druhého, pak třetího a objeví se tam nějaký pop a potom. A pak se ukázalo, že ten manažer to ani nikdy neviděl, že vůbec neví, o čem mluví. Ale oni asi nečekali, že my budeme stát při sobě a že všichni tři jsme řekli tak dobře. Tak to vemte čelem a řekněte lidem, že měníte koncepci a že nás chcete. Ale my vám nebudeme hrát v té hře, že první rok vypadne jeden, další rok další a třetí rok to bude úplně jiný. Že to jakoby převedeme k něčemu. My jsme to dělali opravdu s velkou láskou 20 let. Myslím, že jsme pomohli hodně věcem, hodně lidem. Že jsme byli jedni z těch, kteří tady začali vlastně tu společnost vlastně směrovat i k téhle oblasti. A já jsem moc šťastná. Potkala jsem spoustu skvělých lidí v té oblasti. Potkala jsem se s mořem bolesti. A to všecko bylo moc fajn a je mi líto, že to ten současný management nevidí, ale my jsme zápasili s tou nemilostí už léta. My jsme léta se ptali, kdy to bude naposled. Tak to bude naposled. Nevím, jestli si lidi budou stěžovat, asi by to bylo dobře, aby aspoň věděli, že to není tak snadný, ale to záleží na každém jednom věci. Úplně prozaická otázka. Jak to stíháte? Herečka, politička, různý v neziskovém sektoru, objíždíte republiku, víme, že máte starosti se synem. Jak se to dá stíhat ještě s úsměvem na tváři? Tak špatně. Někdy jsem strašně unavená. Ale zase, jak jsme se bavili, ideály člověka fakt drží. Kdybych neměla ty ideály, tak bych to nemohla dělat. Ale ty ideály mě prostě vždycky znova postaví na nohy, protože mám pocit, že to má smysl. A že má smysl jezdit za lidma a mluvit spolu. A že má smysl dělat ty věci a něco tvořit. A to mě drží. A můj syn mě taky drží. On mi totiž nikdy nic nevyčítá. Já přijdu domů a on tam půjde a je 5 hodin sám. A je, teď občas chce, abych ho nechala na vozejku. Někdy jsem ho nechávala sedět. Já vystoupím z toho výtahu a už se vozívá ze dveřma ťukání, on tam čeká. A já říkám, seš ze dveřma, vědě, a on ano, ano, a už seš tady a usmívá se sluníčko. No tak on mi ten život usnadňuje, on mě ho nekomplikuje. A já se mu to pak snažím samozřejmě taky někdy nahrát. Máme léto vždycky. Ale jo, nikdy se mu nahrát. To stíháte ještě pes domácí chleba. A to peču domácí chleba. Váskovej. Dobrý. No, tak kolik vás bude? Bychom přivezli taky něco nebo taky peče. No, možná, že bychom mohli změnit úplně strategii a to je, že nebudeme říkat lidem, jak je důležitý vstupovat do politiky, ale začneme lidi učit pít chleba. Oni to umějí, všichni už pečou. No, začíná se to, no. Ale říkala to. To říkala ta Blanka, krásně. Až to všechno spadne, tak budeme aspoň pít chleba. Co Pekka řekl dělat? Pekkaři už bohužel teďka nemají práci, že? Jsou tady s pár velkých pekárem. Tak jo, tak jestli ještě nějaký dotaz máte, nebo jsme to pomalinku ukončili, asi neutečeme ještě chvíli tady. Jasně, chvíli tu ještě budeme, ale jestli ještě... Co Andrej Babiš? Pravda.
No. Ten chleba vám to připomíná. Ten je reklama na Penam a tyhle věci. Mimo jiné teda. Na to jsem trošku reagoval. Ne, ona totiž třeba politická reklama nesmí být v rádiu. Jsou tam ty oficiální spoty, ale jinak politická strana si nemůže koupit reklamní spot. Tak najednou poslouchám rádio a Vodňanský kůde vám přináší váš Andrej Babiš. Normálně České rozhlas, nebo co to bylo, jo, nebo Evropa, že? No, před volbama. On si koupil vlastně v prime timech, v rádiu i v televizi reklamy na, jak na Penám, tak Vodňanský kůře. Ale samozřejmě to bylo součástí, já jsem vlastně trošku živý marketingem, tak ale to bylo součástí toho jako reklamního mixu na tu jeho politickou stranu, protože tohle už mohl udělat během 20 let a proč by najednou Andrej Babiš byl v reklamě. No, aby voliči vlastně viděli Andreje víckrát, než jenom na těch billboardech a těch oficiálních spotech, tak to nebudu zdržovat vaši. Jak ho vidíte? Já myslím, že jsem tady naznačila nebezpečí spojení ekonomiky, politiky a toho mediálního světa. To je cesta Berlusconiho a to je cesta Babiše. Není nic horšího pro společnost, než propojení ekonomiky, politiky a ještě má média. To je to, co ten svět hubí. Andrej Babiš to nedělá z altruismu, ale pro svoje podnikání. A když se dřív se to dělalo tak, že podnikatelé si museli zlobovat politiky a teď už podnikatelé přímo jdou do politiky, protože to je to nejhorší, že on bude dělat zákony pro sebe. A to je přesně to, co se nemá. A jak, nikdy člověk nemůže poslouchat, když ptáčka lákají, pěkně mu zpívají, on vám to dopředu neřekne. Jiní lidi mi říkají, že jde o milionový, on už takhle bere jedny z největších dotací. A že Evropská unie už rozdělila dotace jednotlivým státům a teď se budou rozdělovat na národní úrovni. A v tom zemědělství on už teď je jeden z největších příjemců, takže samozřejmě jako ministr financí anebo šéf rozpočtového výboru je ve sněmovně nejmocnější poslanec, to byl vždycky Kalousek a pak šel na ministerstvo financí. Čili tohle je jedna z věcí, která prostě nepovede vůbec k dobrýmu. A to další je, že nikdo se neptá, jaký je vlastně podnikatel. A já jsem slyšela z různých konců republiky, že špatný. Že vyhodí vždycky ty lidi a vezme tam nějaký Ukrajince nebo něco. Že rozhodně si lidi v jeho podnicích nemají dobře. Že vládne autokraticky. A tohle všechno je velmi znepokojující. Klasický kapitalist. Klasický, jo, nikdo přece, ať mi nikdo pro Boha neříká, že se u nás dá zbohatnout dobrou, poctivou prací. To můžete jenom zkudnout. A Andrej Babiš nemohl přijít k těm miliardám poctivě. Takže pro mě je to opravdu, musím říct, že já vždycky věřím na intuici českého národa, ale já sice rozumím tomu, že lidi chtěli změnu, ale zvolili si to, co říká Robin, to starý a ještě v tom nejhorším hávu. Já osobně se toho obávám, nic moc dobrýho od toho nečekám. Budu-li příjemně překvapená, budu ráda, ale myslím si, že by to byla velká naivita. Ano, on udělá asi to, protože on musí nějaký úspěch mít, tak bude nejspíš zavřou Kalouska třeba, jo? Nebo teď jsem řekla Kalouska, bude to třeba ještě někdo. Řeknou, vidíte, náš protikorupční politika, dobrá, my jsme tam našli tohle. Jo, nějaký prostě něco se musí předhodit. Takže nějaký jako, ale už to, že on třeba nechce korporátní daně. On nechce progresivní daň. No protože, a přitom on má opravdu hodně. Musel zaplatit sám, že jo? No právě, no. Jako jenom stačí selský rozum. Jestliže podnikatel, který má 180 firem nebo kolem 200 firem, najednou je ministrem nebo vysoce postaveným politikem, bude lobovat za zákony, které jdou proti takovýhle ohromné korporaci vlastně.
No to prostě vyšel sám proti sobě. No a tak vy myslíte, že mu dají to ty finance? No nevíme, protože on teď je nejmocnější, protože sociální demokracie je oslabená a on si vlastně diktuje. A ať mu dají, co mu dají, i kdyby byl šéfem rozpočtového výboru, pořád je to prostě špatně a hlavně on má teď prst i na politice. A teď je záleží na tom, jak se k tomu postaví Zeman. Jestli Zeman se s ním, a vůbec bych nevylučovala, že Zeman má rád ty silný hráče, jako měl rád Klause, že se spolu spojí a půjde mu na ruku, protože Zeman si nejvíc přeje rozbít sociální demokracii, protože je to prostě člověk. On vlastně, že jo. Ano, on neodpouští, to je člověk, který, a mimochodem, on zapomněl, že já jsem byla jednou z poslankyní, která ho tenkrát v koalici nevolila. Protože my jsme se domnívali, že nezvolí. Při prezidentské volbě. Já jsem tam byla při té první, kdy byl zvolen Klaus. A říkala jsem si, teď teraz nebyl zvolen Zeman, ještě nebude Klaus a pak to bude dobrý. To jsem zapomněla, že ta korupce tam prostě v tom je obsažena. Ale jenom je teď vidět, že já jsem u toho byla, Švidli jsem si vždycky vážila jako sociálního demokrata. To byl poctivý člověk, který se pokoušel aspoň něco málo spravit a napravit ty důsledky opoziční smlouvy. A on původně Zemana chtěl, protože, což je podle mě chyba, hlava státu nemá být z žádné strany. To musí být podle mě nadstranický člověk a jak Klaus, tak Zeman dokazují, jak je to škodlivé. Pro obě ty strany, které zničí jejich otcové zakladatele jako první. Ale Vladimír Špidla tehdy pochopil, že Zeman je nebezpečný, že mu rozloží tu stranu a bude mu do toho mluvit. A proto z toho tenkrát couvl a odtud se začala zakládat ten rozvrat sociální demokracie. A dnes mu to teda dává za pravdu, až si toho někdo všimne, budu ráda. Že Zeman ukazuje přesně ten důvod, proč čeho Špidla tenkrát nechtěl, že čeho se bál, on teď realizuje po těch letech. Že prostě opravdu rozbije se ta sociální demokracie. Člověk, který nemůže odpustit a nedovede ani pochopit, že to mělo nějaký racionální důvod, to jeho nezvolení. Že není zralej pro nadstranickou funkci. Na téhle funkci já stále tvrdím, odvozeno od Masaryka má být mravní osobnost, která šíří do společnosti nějakou kvalitu jinou než to politický intrikaření. A naše neštěstí je, že se tam vždycky dostane osoba z té politiky, která to zničí. Čili ten Babiš, pokud se Zemanem spojí a vyloučený to není, tak to bude další teda pro nás těžká zkouška, ale... Ještě to budou různé turbulence, protože vlastně Zeman se snad veřejně vyjádřil, že požaduje to jeho lustrační osvědčení. Ale to je zase hra, protože on chce svoji vládu, která nedostala důvěru parlamentu, čím to natahuje. Prostě to je beznadějná situace. Ale vy jste, pojďte dále. No, vy jste říkal, že stačí obyčejný selský rozum. Vy jste nás kam šel teda? Tam se schoval. Já nevím, dejme se sami sebe. Proč jsme volili Babiš? No, já si myslím, ale naopak, že to je strašně dobře. Že si způsobem to dělají moze, protože nás donutí, aby jsme něco co něco dělali. Aby se ze sousedem, jsou mu prodali. Protože to nemá řešení, jak říká. Jste že krásný, lidi, tu kameru otočte teďka. Lidi se pracují, tak si na sebe nevydělají, protože to si nám ne, to je pravda. Ano, to je pravda. Přesně to zažívá. Přesně tohle si já osobně beru taky. Ano. Z toho takže ať tohle to dělají, ale to moc dobře, protože nás naučí, dokopou k tomu, že... A musím říct, že jak jezdíme hodně po republice, tak se setkáváme s lidmi, kterým je 17 let a začínají ty věci vnímat citlivě, úplně jinak, než tak, jak to je z médií. Mladý přemýšlej na lepovice. Jo, prostě mladý nebo starý, najednou začínají ty lidi přemýšlet jinak, jo, a je potřeba jenom, aby to chvilku ještě bublalo, aby jsme prostě tvořili od spoda a postupně se to tak přetočilo. Ale přestali se štítit politiky, protože ono to slovo věci veřejný je taky vytunelovaný, ale prostě nebát se té angažovanosti udělat něco ve své ulici, ve své obci, ve svém městě, nebo pro svůj, nebo ten, kdo na to má energii, tak pro svůj národ. Já bych
bych se ještě vrátil k divadlu, to tady o tom jsme se vůbec nebavili. Na závěr teda, že bychom řekli. Úplně na závěr. Mě by zajímalo, kde teďka máte angažmá, případně v jaké hře hrajete a na co byste nás pozvala. Tak já už jsem leta na volné noze, už vlastně od té doby, co mě někdy si vyhodili z činu herního klubu, už jsem vždycky všude jenom hostovala. A po revoluci vlastně už téměř to ne, ale já dělám spoustu takových drobných pořadů, že spíš jezdím, než že bych byla v Praze. Mám pořad s Danielem Dobijášem, skladatelem takových šansonů na texty staré poezie minulý staletí, to je moc hezký, o lásce samozřejmě, o všem druzích lásky. A jeden z posledních je Decameron, listy portugalský jeptišky ze 13. století, který k tomu čtu. A to mě hodně baví, na tom si zase já odreaguju to, co potřebuju. Máme těch pořadů víc. Potom s Fredem Strejčkem někdy jezdím, teď jsme byli s Masarykem v Brtnici, někdy spolu děláme nějaký nárazový věci, možná, že s ním budu zkoušet nějaký taky duchovnější text. Dělám s Ádou Inemanem pořad o Komenským a potom je diskuse s lidma, zase jeho myšlenky přeloženo do naší doby. Takže já dělám spoustu věcí, které mě přijdou hodně důležitý, protože vždycky je to kontakt s publikem a vždycky je to nějaký text, který inspiruje lidi a dává jim možnost rozvoje. Ale klasický divadlo to teda nedělám a asi bych už asi na to neměla tu kapacitu. Ale jsem svobodná a dělám věci, které dělám rád. Takže to do budoucna nevylučujete? Třeba... Že přijedu s něčím. To vůbec nevylučuji. myslím, že bychom vás někde pak mohli vidět v nějaký divadelní hře. Divadelní, no, to jestli v divadelní, to úplně nevím. V takovém nějakém pořadu určitě, ale já tak ještě nejspíš mám kontakt s Honzou Kačerem, který pořád říká, že ještě něco uděláme, tak jestli se k tomu Honza vyhrabe, tak možná s Honzou ještě něco uděláme, ale zatím se ještě nevyhrává. Teď je v Kladru. V Kladrubek teď zrovna volal do auta, že tam uděláme adventní koncert v Kladrubek. Nějaké družstevní televizi? No, družstevní. Jen zakládám družstevní televizi. Minimálně k tomu uděláme kulatost. Tak jestli už nikdo nic, asi už nikdo nic, tak děkujeme, bylo to s váma moc hezky. Děkujeme. Já dostávám hodně andělů, je vidět, že je potřebuji. Tady k tomu bych vám ráda něco řekla. To je DVDčko z našeho divadelního představení. A já bych vám ráda řekla takový malý příběh, jenom abyste možná trošku vsápla tu atmosféru nebo pochopila, proč je to nás tak důležité. Máme tady jednu kamarádku. Já jsem taková nějaká devatá, se pohlám, ale třeba to řeknu. Máme tady jednu kamarádku, která se rozhodla, myslím, že se svým synem, abych to nepopletla, že na počest svého dědečka, mimochodem tatínka, tady té paní, na počest jeho ke svému výročí jeho narození uspořádá divadlo, protože on byl významným japonským občanem a taky ochotníkem ve své době. Ono se jí to opravdu podařilo. Někteří herci i muzikanti jsou tady mezi námi. My jsme to divadlo odehráli, třikrát jsme vyprodali Jablonecký sál úplně po strop. Jednou, teďka zrovna v sobotu, jsme ho vyprodali ne po strop, ale řekněme po první řadu na balkóně. Moc nás to bavilo, jsme, a já jsem vám konec konců i psala, nebo panu Čumpelíkovi, teď se nejsem jistá, že kdybyste vy se mohla dostavit na naše představení a podívat se na něj, že teda bych byla strašně ráda. Nemohla jste, nebylo to možné, takže dívíčko, jestli se na něj díváte. A jestli třeba i nám dáte nějakou zpětnou vazbu jako člověk, který se umění věnuje celý život. No, máš to na konci, to jsem vlastně viděla za branou. No. Takže tak, abyste věděla, jakou to má souvislost. A moc krát děkujeme a máme pro vás ještě jeden dárek, který... Ne. Obě
jednáme, tak jak jsme se domluvili, pokud chcete, ale ještě jeden dárek, který vám zahraje kamarád, spoluherec, hudebník, šéf tady místní takové kavárenské kapely, ale hrál i v tom divadle, David Serbusek, je to také ředitel zvyšší základní umělecké školy. Takže jeden dárek. Budeme to mít i s uměním. A já ještě než to umění, tak to děkujeme. Třeba jak to do něj. Děkuji.